Myslím si, že je to jaksi obecná zodpovědnost nás všech kvůli všem ostatním. No protože mě prostě ten 3/4 rok, který máme za sebou, přijde úmornej a já prostě v očkování věřím. Já si myslím, že to je pro nás v podstatě spása. Abych udělal něco pro ochranu i těch svých pacientů, tak z toho důvodu asi no. A protože se to jeví jako asi nejúčinnější způsob, jak zastavit šíření té pandémie, koronavirový. Myslím si, že očkování má smysl. Věřím, princip očkování funguje stovky let bezpečně. Takže já si od toho očekávám, že budu chráněn a že budu moct dál pracovat v nemocnici a že nebudu v nebezpečí. Očkování je jasná volba. Čím dříve se necháme očkovat, tím dřív se můžeme přestat bát COVID-19. Probíhalo to dobře, bylo to rychlý, žádná bolest, ani jsem to necítil. Cítím se dobře. Očkování bylo velmi rychlé, jako jakékoliv jiné očkování. Každý z nás má těch očkování za sebou spoustu. Tedy tohleto se v ničem neliší a není ničím zvláštní. Je jako každé jiné očkování, nevím o něm prakticky. Zcela nebolestivé a jako standardní průběh. Tak zatím jsem krátce po očkování, probíhalo to jako očkování proti chřipce, prostě normální intramuskulární injekce, bez nějakých jako zvláštností. Já jsem jako ráda, že jsem do té doby zvládla neonemocnit a mohla jsem se nechat naočkovat. Já jsem úplně spokojená. Tedy o očkování vůbec nemusíme pochybovat, je to pro tuto chvíli jediná cesta, kterou máme. Není pravdou, že by to očkování bylo špatně testováno. Testování proběhlo v naprosto standardním režimu. To, co bylo potom urychlilo, byl schvalovací proces, který obvykle z byrokratických důvodů trvá dlouho. Já bych se jako chtěla vrátit zpátky, kde jsme byli před covidem. Strašně moc. Dejte se očkovat, ať máme zase normální život a můžeme normálně fungovat.